Ahoj vážení diváci, jak vidíte jistě, nastavuji tady hlasitost hry War Machine Tactics. Pokud vím, tak ono celkem za to by možná šlo tady, já teďka nevím tady toto, a zhrajeme si hru War Machine Tactics, ale popravdě řečeno je to tady jenom demo. Takže se když tak koukejte na nějakou tu půl hodinu nebo kolik to bude trvat válečné otažení ve hře War Machine Tactics, tedy takže War Machine Tactics, to tady vážení diváci, samozřejmě, tedy si pustíme do hry a popravdě řečeno tu hru jsem nehrál, nevím moc co tady půjde nebo ne, ale to se nehodlám starat, je to demo, chci hru vyzkoušet, podívat se co to je za hru, takže tedy rozhodně dáme tady konstedy HTTPS od Construction. Co dělá single player, tak můžeme se podívat, co tady máme. Nějaký glosář, jednotky, nějaký manuál, tutorials. Takže, co třeba ten glosář, teda pustit, aha. Takže glosář ne, to je na internetu, tak to také. Takže takhle je to všechno nějak na internetu, dobrý, takže tady už nebudu dál zkoušet, aby to zbytečně nevyskakovalo. A radši tedy udělám jednu věc, že mě by tedy tak nějak za to šlo tady vyzkoušet tedy Squad Construction, co to bude Squad Construction, co to bude, takže zkoušíme Squad Construction, to je nějaké budování skupiny tedy squadu, squad to je tady to chápáno, bráno, prostě jako squad, jako skupina tedy squad, no, že to je skupina tedy jasně. Něco jako zasahová jednotka tedy, no, v podstatě, to je s tím vojenským nádechem tedy, jinak samozřejmě víte, že třeba crew, no, že to je třeba nějaký okruh lidí, kteří se zabývají třeba něčím jiným, crew, víc třeba. Víte co, je třeba ještě, co chtěl říct, gang, jasně, ale gang, no, takže crew tedy, to je, myslím, posádka tedy, že crew, to je v tom systému šoku dvojice tedy, a gang, to znáte, to jsou prostě, že to je tady něco nastavit, to je teda gang, to jsou nějaký ty, třeba motorkáři, nebo kluci, co třeba zpraví, udělají něco jiného, takže tady dám si tady create new loadout, tedy, tak vyzkoušíme, co udělá tady, hele, tady na výběr, Select your faction. Takže to dokonce, ta squad tady patří, no ta jednotka tady, jednotka, to je jeden páček, ne jednotka, ale jednotka jako že to budu říkat tady, že to je skupina, no už zásava skupina, to z nějakou být rázný, no, že to se mi líbí víc tady, ale fakt je tady, že nevím tady, koho tady vybrat, Construct Squad, se líbí tady ty zelení, tady ty Kriegs, jsou zajímají, jak se točí tak dokola, nějaký had, kostra hada, nebo co to je, s barákem na konci, tady to má, mám hlavu, mám vypadám tu jazyk, mám jakože, jako je Albert Einstein trochu. Pak tady Protectorate, kříž, ano, zajímavý, řekl, že to je jako kříž, nějaké tečky v těch ramenech, tady, co tomu říká, v čarách, tady tomu se říká to, ne? Ještě co těch. Já bych řekl, že to jsou ramena, asi tady měsíčky na konci, no tady, protože to je ten, taký bodec, dole je ten měsíček bez zašpičetění, nějaký boost. A tady kador, jasně, trouhelník, tady kladivá, zahrnutá, tady tváří dohromady trouhelník, že mám to trouhelník tady, bez středu, opět to je ta ramena zase, myslím, že potom máme nějaké špatné pojmenování tady. Jen prostě jak bych říkal tady těm čarám, tady ty tlusté čáry, to zní teda opravdu negeometricky, teda chápu, že proto nemám pojmy, ale v podstatě tady. Tak Kador, jasně Kador, je to. Kador, dělám agresi. Je tady důležité tohle, že se to jako jsou na těch špičkách se tváří ty přímky tlusté, takže to je tady jako se tam nasazené tlusté čány ještě, já vidím, no tak to je Kador tedy, tak dobře. A pak tam máme Cignar, jasně Cignar, takže tu máme jakousi labuť, to tam má dole právě
zvláštní kousek ornamentu, to bylo dobré, kdyby to bylo tady tak jako roztočené do toho celého tady, to v pěkných ozubených kolech. A tady mercenaries ještě jsou tady a retribution, ty jsou přístupní a ten signár, to labuť žlutá v modrém poli, to je, no, bych řekl, to je celkem zajímavé názorení barvami a tady ten protectorate, ten je takový nejvíc, to je takový nejvíc zajímavý, jak jsou tady ještě ty detaily udělané tady. Tak to je zajímavé, jaké ty protectorate asi, nebo ten Krix, a ten Krix to z nějak mimozemský, mám ty protectorate radši. Takže si to vybereme protectorate tady a ten je, co se tady dělá, schválně co s tím půjde tady dělat tady, Warjacks, jsou nějaké jednotky, válečník, oh je, tak co se s tím dá dělat tady, to je něco přijat, jo, a to si můžu koupit new protectorate loadout. Takže tady, to si jako uložím, no. Crusader, no. Měli by ty jedné frakce měly třeba nějaké jiné, ty jednotky. Crusader, Repenter. Tak co? A co tady napsané? A tady ukázali nějaké jejich vlastnosti. Marios, třeba. Ukáže to nějaké ty vlastnosti, jak jsem to sem dával. Jo, to jen kliknu tady, ono to ukáže právě, co umí to tam. Ono to je. Cinejtrum tedy. On to ukazuje, když na to najedu tedy, tak on to ukazuje. A tady to také, no jasně, dobrý, takže už to mám dobrý. To tady najedu, to označí, když na to kliknu. A pak dvojitě. Kdo se to kliká? Tak, jo, a to obrázek. Nebo na to obrázek. On to ukáže po nějaké době tedy, co máte za vlastnosti. No. Flame Guard. Tak já zkusím tady ještě jít na zpátek, jestli by se mi šlo. Udělat, kde je to nějaký exit. Jo, tady, když dám exit, tak se můžu jít snad podívat. Ještě tady na ty kriksy třeba, co tady mají. Ký klik, kriks. A jako dáme konstrukci zkoumat tady, že tady mají tady něco nového, jiného tady. On tady má, hele, Denegra. Co umí? Je, on má rohy. On se znovu přilobu, zakryté obličí do půlky tváře a má rohy tady. A ty Warvish, Degenegra, jo, Denegra, dobrý, Denegra. A tady jsou tak ještě cínoší, tady je těch jednotek tady nějak více, no to zelená tady, to zelená, faction, jako když někoho fakuju, no to je, faction, jako fraction to možná, to znělo lépe, ale faction, jako celkem za co tomu tady tak říkají tady. A co umí, tady nějaký brutal, jasně, že jednotky tady máme tady, hele, mechanitrans, úplně hustý, krixel, ale, jinak on to, tady něco, tady z těch vyberu, to ještě kouknu slen, co umí. A aspoň máme tedy přibližný náhled, co se nám ty v tom hře potom tam naskytne. To jsou samozřejmě jednotky, které jdou vzít do boje, snad tedy, jak tak odhaduji, samozřejmě, že se mohu mýlit, já nevím. Defiler. To mi Defiler, slučkanon, já jsem tady nějaký minerálku. A ty všechno je tady napsané, ty Warjacks, ty jsou tam Warcasters, Warjacks, a ty Warjacks, to je Warjack, ale v čem je třeba Warjack? Tady jsou nějaký s těmi kanóny, co na ráku, snad. Ale Viper Cortis, a to umí co? On umí Construct a Advantages, nějaký Construct, Arknot a no nějak Mendible. Je, sustain to tak. No a co to umí? Meal Weapons, má Meal Weapons, Abilities tady, a tady ten má Meal Weapons, jsou zbraně na blízko. Jsem dělal nějak, že mi to hudba nehraje vůbec, jako to všichni mám bráně, že mi ta hudba teďka nehraje vůbec, takže tak to je divné. A nějak tady ten Meal Weapons zase, a který z nich bude na reálku? No Slayer, chápu, Meal Weapons, Slayer, jasně.
Teď jsme nějaký Gunslayer tady a Mil Weapons, a tady se nefil, Mil Weapons. Který z nich tady měl, když jsem na střílení? No, brutál. A Mil Weapons. To nějaký na blízko, nebo? Nebo tady mají potom třeba nějaké útoky střílení třeba brokovnicí, nebo něco takového. Tady koukám, fajn. Mil Weapons, Left Steam Fist, no. Left Steam Fist. A Warcasters jsou tady na dálku, jsou magičtí tady. Tak se odtudy ne. A co tady, Mil Weapons, Advantages, a co když jsou ti Advantages na dálku, nebo co, Ability Spells, jo, tady má Spells. No, no třeba, budu hrát je ty s těmi Spells tady. A ještě, Create New Loadout, když to podívám ty protektory, se podívám na všechny tady, co byste jdou tak dělat, vypadá, že, co umí, jestli tady bude nějaký se zbraní, se střelou, to chtěl vědět, ability jsou, ale, Crusader, ten třeba nebude mít, Crusader to je jak nějaký rytíř, oh, a co, Mid Weapon zase nějaké, Mil Weapons, Ranged Weapons, jasně, Flamethrower, takže tady ten má tady Ranged Weapons, no to je nějaký Repenter, ale Flamethrower, no tady, Plamenomet, a Varios, umí Variori, tam to připadá, že to trochu přesouvá z té levé strany k té pravé, že tam na té pravé straně to jsou právě ty nejmagičtější tady, ale asi podívám, ještě na ten, ta, ještě tam na ty další tady, jako až cleanser, nějaký očistovač tady. Range weapon, jasně, purifier, cleanser, útočí purifier, útočí purifier, to je zvláštní zbraň tady, to bych chtěl vidět, nějaká damage ohnivá je u ní tady, no. Takže tady, jako všechno, no sexy, to podívám se na další, než tam máme kador, jasně, jako kladiva naše. Ok, na konstrukt zkomat, no, takže Commander Sorsha, zvláštní jméno. Co to Sorsha? No, tak si tady to políčko, no. Range Weapon, Zenka, no, jako bych to neříkal, oni se tady pomoc začínají přesouvat ke straně zbraním a samozřejmě tady tady viděl, že tady máme ještě tady nějaké další možnosti, jak bojovat tady. A to byly, co jsme jak nekoukal, tak třeba ty Varžekové, tak nějaký Varžek jako ten, ke sluchátku Varžek, ze Stronere, to je minový panc. To je Executive Rex, co jsou tady ty zbraně, kterými jsou vybaveni, jasně, Range Weapons Bombard, to umí bombardovat tady. A Juggernaut, koukám tak, no co to, to je, Open Fist, ou, Damage 7, přesíku, dobrý, Manuvar Shock Trooper, ty věc zvučně nás jednotek. A to říct, tady tak, Mil Weapons, Range Weapons, Shoot Cannon, hele, Shoot Cannon, co to může jak dělat, tak brokovnice, že místo projektilů těch jednotlivých, které to vystřelí na nás, to střelí přímo pole, ty, to je dobrý, to střelí pole, ale to je dobrý. No, Winterguard, no to je Blunderbuss. Range Weapons. A Racketeer. Taky Winter Gas s Blunderbussem tady. Jo. Racketeer, to je Blunderbuss. To je zase vybavený to samozbraň tady a má tady ještě navíc Rocket Launcher. No to Rocket Launcher, to má nějaké tři náboje. Co Warriors? No to už jsem dával, jasně dobrý. Takže tady máme ještě
ještě Cína. Cína, Cína. Ještě tady ty frakce mě zajímaly, tam pak se asi jako nějaké překvapení, to je možná ještě více magické než tady toto. To je tady poslední ten kring, ty to jsou, když jasné, ale no, prosím, tak nějak vychází, tak se necháme se překvapit, tady ty cignár, tady ty konce budou. Jinak mercenaries, já ty už no dobrý, takže jsem podívat tady. Třeba to bude něco úplně jiného. Uvidíme, uvidíme, Commander Coleman. Tak co, Commander Coleman, vyzkoušet Commander Colemana. Mně se tady nejvíce líbí ty mimozemšťané, tady ty vojáci si o to signáru, co ty ladění. Řekl bych tady Destructor Pistol, jsou jak se nějak. Máš dokonce nějak trošku vychytaných techniků tady, Destructor Pistol, jasně, to je tady jedna jednotka, dva řeky, jaký Charger. Mně se líbí, jak vypadají, ale jsou pěkné portréty, ale to za besty mechanizovanou, no, Battlehammer, nějaký dualko, pěkný. Snad ty to, snad to nesklame, no, bojí, tady, nějaká to technologie sice jako někdy zabere, ale pokud jde o kouzla, tak tady ve science fiction nemá chybu, Saint Signar. No, takže Shock Shield. Oh, mají věci zajímavé. Tady to za. Čím oni. Lancer tady. Lancer Charge. Dobrý, on to mají to. Opravdu technologičtější tady. Technologičtějšího ražení. Ano, jsem Arjen, dobrý Varior. Takže Gunmage. Oh, Gunmage. Gunmage, Gunmage. Má pistolník. Gunmage, Mage Rock Pistol, třeba ho používá. A tady je Weapon Ability, Magical Weapon, tady, a tady toho něco napsaného, jasně, Magical Attacks can affect certain units, that are immune to normal attacks, and circumvent ability switch counts unit to become immune to normal attacks, aha, takže to je Magical Weapon, tady. Já nepochopuji, že jsem jo, takže on ty své jednotky tady jak střílí, tak tady jako posiluje, no, tak to je dobrý. Trenčí třeba je. Trenčina. To. No, Mil Weapons Bionet, aha, to má na ty military rifle, tak to. A to Grenadier. Akorát, že tady to není nějak označené. No, to je Grenadier tank. A military rifle. Taky damage cenu. Já se nechápu, že jsou ty jednotky tady opravdu vybavené těmi zbraněmi a technologií tady toho cignaru. Až variant, co jsem dával. No dobrý, takže tady to jsme si prošli a teď se vrátím na spánek, tam tady ty krikse, chci, no. A tady dáme konstrukt. A teďkon tady co? Tady humans have one warcaster, points remaining cannot be less than zero. And you cannot have more than 16 členů posádce, including the warcaster. Takže dáme tady, tady na výběr degenera tady. Denegra, no, degenera. Je. Denegra, no, Denegra, taky tam dáme, tak, Denegra. A Sikon tady dáme ještě, Destructor, Destructor, jo, Destructor, ty Warriors, Brutal, Mechanitra, to tam chci tady, to tam chci. Mechanitra. A třeba tady toho Defilera tady dáme, Destripper, ještě pro, no. The Tripper, no, taky The Trippy. A jen byli Steiner třeba. Ale Steiner, no. A teďkon, nebo to, kolik jich, ale ještě tam můžu dát 8. Jo, takhle, takže to, mám tady nějaké body, points remaining.
Tak tady oni to jdou nasadit tady v nějakém větším množství. Tady to tam jsem už nejde dát, ta denegradzený. Ale Death Tripper, Varios, tam dva ty brutální, dej toho. Slayery, jasně, tak to nám víc. Tam ještě použít ty slayery. Chci dělat blbost, že by to bylo tady, by nevychází bory na ně. Z těch slayerů je tyko nějak moc. Já. Tady je Tripper. A nějakého nedálku teďko, tak. Middle Weapons. No tady ty možná nejsou tak magičtí. Magičtí ty Kriks, od toho Krikse tady. To jsou magičtí tady a používají zbraně a tady ty. Teda, šel od toho cigána. Co bylo? No. No dobrý. Takže tady používají tam přestřelné zbraně, technologii. A tady ti... Za tam měl magii tady, ale tady najít někoho magického. Tady tu ne. Sej... Nejsem to na moc magičtí, jsou spíše na blízko. Co to nevím, ale... Jako líbí se mi, jak tady vypadají, jenomže... něco magického, něco magického. Myslím, že to teda ne, nepadalo dobře, ale bych to chtěl magického. Sorry, netripla. Magicky není, jo. Tak by vypadá, kdyby to člověk do té magii, tak to bylo lepší. Jsou... Tady... A tady má range weapon, dobrý, takže to nám tady to range s těmi zbraněmi na dálku, už teda mám moc, takže to nebude tolik. A dva, a ještě mi zbývám bodů 16, takže ještě někoho pořídím za 16 bodů. Mám brutálně, tak dám někoho z těch varžeků, snad je to detripra, tak. Dobrý. No dobrý, takže tady s tím letím tady tak nějak vyrazit, ono jde možná v té hře spíš o to taktizování, takže v podstatě po té stránce zkoušení, co jako jednotka umí tady, tak variory tady mám brutální a mechanik, takže to brutální nám jenom pryč, a to je ještě mechanik jednoho, tak. No dobrý, jak to jsme měli, takže ve třeba tady, my jsou magičtí, nebo ne, že jsou magičtí, no ty, spíš jsem to řekl špatně, oni nejsou ani tak magičtí, ale řekl bych, že přímo ten obrázek erbovní tedy představuje fakt to jejich denigra. To je, nebo se ty skupiny ze skvadu, to je zásahové jednotky, ale mluví o to, že to je úplně jiná rasa, to prostě nejsou lidi, to jsou nějaké příšery. Takže tedy, jdeme kon save. No. A pokud vím, tak tady s tím se vrhnul, ne? Udám edit, ne, nechtěl, save. A kon create new loadout. Tak to chci pojmenovat, to ne, loadout, teď. Create new loadout. No. Je, to už nemá. A co s tím jako kreditní vodou, tak... To nechci teď kon, tak to je... Už tady jako uložené, ne? New Krix Loadout 1, takže to je snad ono. A když no jest, to se nechá takhle sank. Tak nám zase playtry. A... Squad Construction, tak to mám snad už hotové, tedy Squad Construction, to toho nic nebylo, asi mi to něco uložilo, tak si tady myslím, že mi to pomůže teď tu hru začít, že to začnu tady s tou skupinou, ne? Co? Začnu to skupinou. This tribunal has convened in accordance with Signarin military law to assist the ongoing inquest into the unknown whereabouts of Tak Commander tady nevím, Galen jak se tam Sturgis zamýšlené. during and following operations in the southern Thornwood region, conducted the third and fourth week of Ashtovin this past year. Lieutenant Journeyman Allison Jakes, you have confirmed under solemn oath to His Majesty, King Leto Railthorn, that you were the last person alive to have contact with Commander Sturgis. Before we proceed, please state for the record your relationship with the Commander. He is my commanding officer,
and he has been my mentor for the past 13 months since I completed my journeyman warcaster training at the Strategic Academy in Caspia. And can you render for the Tribunal the nature of the Commander's disappearance? Commander Sturgis is dead, Your Honor. Despite great effort, Lieutenant Jakes, the body of Commander Sturgis has not been recovered. How can you be certain of his death? I killed him. Tak co, budu tam mít své jednotky, to jsou domečky těch jednotek, které jsem vybíral. Asi tady. It was all very straightforward. Možná ne? The Cadorans had advanced their front line all the way to the Dragon's Tongue, but they were spread thin. They would break their line and retake Fisherbrook, then move the 29th Brigade into the Thornwood, one battalion at a time by rail. There we would regroup with the 7th Infantry and mount an offensive to push the Cadorans north out of the forest. Commander Sturgis had sent me to Hartford's Ferry to relay his order that the rest of the 1st Battalion move up in preparation to deploy. Nerforgen, there is a courtesy penalty for tiny attacks against units in the enemy army. Charging my feet. Bleeding warlocks. To hra nečítá tady nějakou, to je strašně důležité samozřejmě, ale já něco sumí. Můžu se ty ostře nabíjet, no, to je dobrý. It was a day's travel there and back, so I left my charger at our forward camp in order to make the trip faster. I don't know why the commander sent me instead of a runner. I should have guessed it was a test. It was always a test. Nevím, proč jsem tady to hrál, protože mám tady jednotky tady. Pojďu rájík, kterou mám gajde tutoriál, yes. Myslím tedy, že to, co jsem tam vytvářel, takže to je pro skirmish tedy, že to není pro single player, tak to chápu tedy. Že to je tedy editor té skupiny, tak jako v pohodě. No, tak tady máme ovládání mapy. A když to chci otočit, no, tím se to táčí, tady těmi, dobrý. War Machine Tactics tedy, toto je ta hra, War Machine Tactics tedy. A to ZC, co umí ZC. Aha. Prez ZNC, guys. Aha. A to zmačknu bude. No, to je zmačknu to, ne? A co? Prez ZNC, guys, on zmačká, zkusím to ZC tady. Aha, takže to mám všechno tady tam nahoře, kdy to je jedno. Hot mouse button, ale mám, jako, no to nic nějak nedělá, ale. Prince, Prince Metal Program, Stream Tutorial, Dialogy, Dialogs. No. Tak to jo. Se točíme, ale nedá. A Alison, Jakes, Zeldrow, Your Square, ten... It's a journeyman warcaster in the Signal Army. Tak, jsi přeskočil, no, she's also the most important member in of your school. She dies, mission is last, dobrý. Let's actualize by clicking on her. Tak co, to je ona. No, je to ona, dobrý. A, takže jste nějaké natahy, to nějaké natahy, že ano, to natahy. Dobrý, já co ty kon, on selected, I need to commit, an action is activate, and must finish their war activation. Ještě se tady, zase se dát pryč, on tady nějak přesunul tady, to jsem já chtěl. Tak, kde má tady,
Jo, reaction bar. On je button over the screen, a kde mám nějaký button over screen? Jo, tady se to objevilo, už je to objevilo tady. Jasně. A tady jako jestli to máme tady jak to funguje, jasně, že ranče ta, jestli to je kompát, agent, jo, tak defend. Defend determinant, či jen to nejde, no, nevím. Mám zase tady ranče, tak, aha. Druhý trgán, by clicking the ranče, tak. Handcanon, aha, dobře. Takže, na koho bych tady tak zautučil, přítel, nepřítel. Dobrý, že tam máme ten handcanon, tak. Počkej, no to střela po něm. Jak to, že střela po něm? Tam je handcanon, ne? Jo, ono po něm může střelit, ne? No ne. Tak si... Dobrý, nejšot. Resulting damage, fan attack, will be equal to the damage, stat them, good attack, minus, target, armor, arm, dobrý. Můžeme zvedník, abych odtukal, abych tady ty texty dával pryč. In this case, lessons, hand cannon, hit and damage. Just the runes, better than triggered. Arms. We're overrunning our position, man. Recommend we fall back till the commander arrives. To je zase brutální šikant. A už to pojde. Tak, přestaň. Well, who are you planning on putting in those graves, Sergeant? Oz or Vez? Understood, ma'am. Já mám tady plný France, který... Nemohl jsem na chvíli kurz něco udělat. Takže už je to v prátku tady, tak to je vynikající, end your turn by clicking the end turn button at the top of the screen. Dobrý, takže ty tady nebudu končit nějak ten turn, tento turn, tak tady, tak ještě nebudu končit, jenom tady o jednu věc, tady raid, no to mám na co kliknu tady, aha. Nešla na bojová snad, takže jsem tady dal pryč, dobrý věc. Koukám k boji proti minutkám, to je fakt super. A mi bojí nějak automaticky, co? Já se chci dočasně boje, no. Ouch, to jsem hrát tu nefejíme, nic. Ne tady, nikdy já nemusím mít akátka. You cannot make range attacks, so you can no longer use it. Takže oni, když jsou u nich ty jednotky, tak oni nemohou používat na dálku zbraně asi, no, tak některé se mohou, tak je tam psané, že ona tyku nemůže, takže si označíme. A čím se tam dával nějaké to pole, ten bar, co je, dá nějak otevřít. Takže tu máte vidět zbraně, či mi vyhovená, jasně, ale to je ten bar, no, vidíte tady. Jo, mi, tak skvěle.
No, takže to je super, nějaké na to nějaké nic odjevat, protože zase je to time ring. No. Takže to... Takže se mi teď zase objevil tady konečně to, co jsem chtěl. A hráme Mila Tanks. No tohle, nebo tam útočí automaticky, jsme to, to nechtěl rád aspoň, ne? No, no, jestli Mila Tanks, dobrý. Now let's talk about focus, this and what you can do it, wait. Focus, focus, focus. Ok, my zrníráme. Oba Castor ze Special Resource Cloud Focus. Takže focus, focus, focus. Skvěle, skvěle, skvěle. Super, super, super. Focus, focus, focus. Demo to fallible focus. They have is determined by the focus tank. Ah. Isn't has for focus. Remaining focus can be... Can be seen near her portrait in the upper corner of the screen or under her head. Fuck. To je dobré tady. A takže před každým tahem ten Warcaster regeneruje všechny ten fokus, to je dobré tady, to jsem rád. A pokračím. A zase nějak sekám brutálně. Co je zase, co je zase, co je zase. Když jsem to čistil ten počítač, jsem ho vyčistil, tak co je? No, Invisible Interceptor, Accord Assist, Standby, Free, Rately, Proving, Out of Hitting, Out of Hitting, dobrý. Let's try it now, dobrý. Takže s tím se dáte tím fokusem zvyšovat ty schopnost. Koutíčka s tím dej dělat, to. A tak, quick clicking the boost, a tak. Oh yeah, chceme mi tedy zkušený fokus. A kde máme... Měl tak. A... Je jako jasně, že... Frequency... Je to, teďkon to posilíme. A execute. Takže... Tedy na něj zautočím. Tak to je dobře. Najít, jo, fokus... Cannons be used to buy additional, tak dobrý, že to tady v pohodě. Že se dá použít kutoku navíc. Tak ano. Ukaž, jdeme tady. Dál. Tady mačka mezerník. Mačka mezerník, ano, hej. Takže si dokupíme tady ten útok navíc. A čím jsem to tady nějak dokupoval? Ten fokus, jo počkat, ona tady má nějaké políčko, co to znamená? Mechanical Blade. Jak jsem to tam dal? Zase nás pryč. Change, dobrý, jaká to nám tady, no. Zaň. Fokus can also be used to boost the damage of an attack. Focus can also be used to boost the damage of an attack. Tak jo, to, já to chápu samozřejmě, že v tom tady ta hra je jako ten tutoriál samozřejmě sledujete, tak to jsem rád, Stingrama Shinsen, když to sledujete, to říkám a tak, tak sami víte, co je to hře a všechno dělat. Resting damage, intense damage, over attack, by 4. Da, by 24. To je dobré tedy, boost damage, jasně, to je skvělé, zbude another attack and try boosting damage. A když... Čím, jsem to tedy tak nějak... Měl tak, tady ještě jeden. A, buď zamač. Jo. A, tady to? Tak, děkujeme pojem, dobrý. Now, let's see one of the passive
That is in action. Tank. Tank. Tak, první, takže se bude používat pasivní skill, tak to je vynikající. Ale znes advantage, cold sprint, dobrý. Že ano. Dobrý, takže... No to můžete nějak přelet, nevím, co to vypadá. Tak to je dobře. Že umí tedy přelézat ty jakési ty zábrany, tady je to dobře. A tady bych třeba použil někoho z nich. Tak co, jde to nějak použít ten panák třeba? No tady už nemohu nic dělat. No tady tak, já koukám, že tady už nic nejde. No tak pojď, dáme turnitové, no tak. Co, Unicrism? Spanner plus free squares? Takže co ty charge attacks stejí? Mechanic by se měl to použít, nebo zničit. Tak. Výborně, schopností se to, že tedy snad dost, by řekl, ano. A teďkonc, jde dělat ještě něco? Pojď k němu třeba tady. Já přesunu, ona už nemůže nic dělat. Jo, takhle, heal jsem, že se může healnout. A to udělám, tři healnu. No, tak, jako více zdraví zase zpátky, jo. Jo, tady to healnu, tady to healnu. To je jenom heal self, no, takže ona nemůže healnout jeho, tak dobrý. A co tady, budu bojovat, tak si potřebuji tady toho tady aspoň. Takže ten tady nějak nic nedělá. Jo, ještě. A teď jste mi nic dělat, no dobrý, dáme jen turn. A. Co se tady bylo? Je, oni jsou tady nějací ještě schopní tady nějak něco dělat, takže tenhle. Nebo nám, ono může ještě něco dělat. Že čím jsem to otvíral tady dole, nebo jak jsem to otvíral. Reactivate bandit? No teď ten může něco dělat, ne? Ještě. Je. Jenom nevím, čím jsem vyvolával tady tam ten bar. Nebo co to bylo. Víte, co myslím, ten bar s těmi schopnostmi, co může a co nemůže dělat. Já se na to jdu podívat do menu, takže dáme ten jde pak tam options. Tady Caribbean X, no jasně, tady je to nej. Takže, select next target. Select premium squad member, select premium squad member. A to je tabulátorem. Ou. Kapsokem tabulátorem, jdu tady měnit. Tady select next target. Další cíl. Teď přepijám ty cíle, ale to je dobré, to na čím se tam vyvolává ten toggle unit info, jíčkem, toggle combat log. To nevím, toggle combat log, ale toggle friendly fire,
No to pak podívám, to byl friendly fire, myslím, že... Action menu, go back, execute action. Na kraji v tom by to mělo jít, ne? To execute action. Tady, tady jak cestovat kamerou. Freakem, udělám a tady. Uforma, to go cam, high link, to go grid. Jo, že... Tady jdu vyzkoušet. Kde pak to máme? Jo, tady že se můžu zobrazit čtverečky. Jasně, velkem to je ten log. Tři úkoly. A shiftem... Shiftem jsem se tady... Přijeli na těle. Druhým ne. Musím zkoušet tady všechno možné asi. Počkej, to bylo. No to nefunguje, to byla to rata. Kapsok. To bylo nějak... To byla snad nějak selekce těch hrotek. Tak třeba už tady nejde nějak nic dělat. A když můžu bez hrník, to tak nic nedělá. Dobrý. Takže dám tady jen tour a zkusím, jestli to bude dělat něco v tom příštím dahu tady. Já se to budu podívat. Tak. Že sekund nabití, že mohl vlastně něco dělat, no tak to je vynikající tady. A teďka se tady, aby reaktivovala to banditu. Dobrý. Takže bandit je tady ta postava, tak jdeme tady reaktivovat. Takže máme rán, tady je tam běží, no. Běž. A ještě ho reaktivovat tady. Tak, tam pryč, kec, tak, jako this will... Continually be used for actions, like recreating quadric, stressing gate controls and venting explosives, dobrý, chápu. A teďka damage on the button will always be a range. Jo, takže, jako chápu, že se tady má toho banditu aktivován, že k tomu jsou tady jakési speciální skilly, jednotlivých postav, tady co oni mohou s těmi jednotkami dělat, že třeba odporovat různé barikány nebo třeba aktivovat právě tady banditům. Dáme tady reaktivovat banditu, tak. Je bandit tam tyko funguje, to vynikající. Komandor je to first varžek, no, protože to má varžeka, ne. Tak, to je pryč, kecak, no. Ability, control, varžek, this is the core of what makes Warcaster so special. It's like bandit now and moving toward this... Undergrad. Dobře. A takže ono přeběhlo a tím ho zničil, dobrý. Dáme tady jen turn. OK, další se tady nase. Může být celkem nepříjemné. Zabil se otrolení panáky, ale tak v podstatě... Dáme tady udělat prostě s nepřátelům. Tak, bude zničit, ne? Je. Ale můžu přidat něco? Což jí tady přidávám? Zanechám na stejno třeba. Op. Je, tak tam tady na maximum. No dobrý, tak. Tak. No. Jsem tady, že skončil. A jasně, do kam nepoužít. Jo, ještě tady posílit. To bych to použít. Tady použít to bude ne. Jo, takže to patří nějak sobě, tak to.
je, co se povedlo. Ten Varžek, takový solidní bitevní stroj. Vypadá dobře, ten není. Tak, tedy... teďka dělá zase něco. Prýž zbytečnost, tak. No i to je v pohodě. Ještě nějaké citování. A dvalkan to můžu použít ještě, takže dvalkan to zapneme opět. A pak, tak, bomby. Skvělý. Ne. A tam příliš pět zbane. No. Máme, jsme měli asi nepřijat to, ne? A tady. Jeden, druhý, třetí. A my jsou mrtví, jo, tady ten ještě žije. Je to nejde použít, ty už tady nějak nic nedělají. Rozní se to, rozničit, ale udělal bych se tady, přesuneme ženskou. A co, můžete se jim mout. Počkej, to ne, tak teda ne, tak ano, nemusím jim. Tak, zkusím nabivit útoky. To, no jasně. Ok, vyřešení. Aha, teď jde ještě jeden, je mrtvý. Jo, tady je, tam za další. Ten Vargem už je nic dělat, tak co ženská. Vargaster tady, můžeš něco dělat? Tady přesunout. Nejde, jo, tady ty. Přesuneme, no dám tady. Tak, no tam přesuň. A krán. Tak nějaké šachy v budoucnosti, tady ta hra. On žije. Potřebuji tímhle tady. Smoke bombu tam hodím. Když ho to hází tady nějak jinak. Co ranče, tak nejdou. Tak ještě to hrazi tady. Ano, s tím už nemůžu dělat, už se k němu nemohu vrátit. Takže move. Pak ho tak dál, tak to nechám tady. Co se přesunul, dobrý, ale chtěl jsem to zrušit. Co se to zruší? Zajímavé, ale já to chci zrušit, tak jako v tomto případě... Jde se nějak zrušit, nebo ne? To dělá nějak tím gečka, ne? Ne. Počkej, to je zrušit količka, tím to nejde. Tak jo. Dobrý dán. A ty konec jsou dán jako, že už nemůžu nic dělat ještě, mi řekněte, no. Dobrý. Tak to je super. Chtěl jenom zrušit, tak jsem tím určoval, co mám dělat nebo ne. To chtěl zrušit a udělat něco jiného. Tak, jdeš to vyřídit, pať, to mi potřebuji. Já tady zase nějaké určování, co se jedná dělat, charge. Ne, tak to chci nechat tý, ne? Tak. No, tak, konečně možnost nějak utočit. Aby nějak zničit třeba? My jsme na blízko, co? Ne, došli náhodou náboje, ne? Co není předtím strefoval, nebo co to bylo? Jo, takže ono to jde, když na ně kliknu, tak to dát pryč, dobrý. Tak jo. A nějakou zbraň, tak tam hodíme smoke bomb, ať hodíme pokoj. Nádhera. Jako děláme pif, děláme, ne, tam, než tam půjdeš,
Takže to bych chtěl... Je ona na něj nedostřelí, že ano? Že tam nedostřelí, a tenhle, ten by tam dostřelil. Dáme kanon, trošku posílíme, opět. Ono rozseká, jasně. To je vynikající. Takže ještě žije. Další výstřel nebude. Tak jdeme se posunout. Co tady děláte za ty kameny? Za ty kameny tady, jo. Se tady schová. Kde bych ji schoval? Tak posuneme. Tady vyznačené těmi barvami, co může ještě dělat, pokud se přesune. Takže pokud se dostane tady v tomto poli, pokud bude, jak je tady ohrančené tou žlutou, tak bude moct ještě používat ty míla tak zent kanon. Jestli uchopil správně. Když to červené pole znamená, že tam doběhne. A nevím, myslím, že když jsem se na modrém poli, tak může používat ty modré ještě. A když se tam nebude žlutém, tak ty oranžové. To vyzkouším, tak dělám tady za tu žlutou, pojď. Tak. Tam doběhni. A tak on už nemůže používat vůbec nic. To je napsané tady ty body, že ona potřebuje tolik a tolik bodů vždycky na tu akci. Tak v pohodě, já jsem myslel, že tady je to nějaká vychytávka, že budu vědět tady, jak i to ještě vydrží nebo ne. Ale asi. To by to spíš přesun, že ten move. Kde to bylo? Jo, tady na to takhle klikám, jasně, ale už tady nemůže běhat, dobrý. Vyskám běhat ty kameny. Ještě kousíček, tak. A teď to nejde používat, jinak. To nechtěl tam chodit. Ale nestřelíme jednoho, tady máme tady schovaný. Takže jsem zastřílen, tak. Tak, se stalo zase, jinak, chtěl jsem tady vědět, co mám tykom hrát, když se tykom tady nějak označené, tady, že někdo má něco dělat, tak tady nic nedělá, jo, to je enturn, takže, tady už kočím, dám zakončení, tak. No, jasně, ne, vyzvali mě panáka. Ne, jo. Si to vyřídím. Tak se jeho, ne? Se jeho, hezky. Jo, tady. Alokace fokus. Vkročím tak tomu Varžikovi. Co mi líbí tyho kamery, tak tam dám trošku víc bodů, ať je tady nabitý, ať má tady fokus k dispozici, protože to se mi velice líbí, ty útoky. To mi líbí velice. To je zaměřený. Teďka tam střelil, on se netrefil. Tak se netrefil, to je vynikající. A ještě rozstřílíme, no. Look, I came back like I said I would. Everything worked out just fine. Man of War! No, tak jdeme zase pokračovat. Jsem tady ve velmi městnici Lanečnici. Tady jde nějak na něco tady. Co se týče našich jednotek, tak jsou tady epické a legendární, takže jdeme vyřídit, ne. Teda, jdem. Ale kde se objevili, jo, to je na mapě, Na mapě jsou... Tak mám tu mapu. Třeba bych vědět, jak to mám tady označené, že... Jo, oni jsou tady. A moje jednotky... Ty by tady mohly být vidět zeleně a ne jako ty nějaké bílé švedičky nebo to jsou oni. To jsou oni ne, jo, vlastně to jsou ty moje jednotky, to je jako rozestavené, jo, dobrý. Takže to by nám tady
co máme za magika. Možná už nemůže. Co mám tady? Pojď. Pobízíme hezky. A jinak. Tam pojďte. Vardžek. Musíme jak zakončit, co mám to. Tady. Je na řadě tady třeba. Schávku. Přesně, pojď. Zadám na dalšího. Tak, ne to chci. Čím se zrovnával na tu další postavičku? Zelinkem, že? Ne? No, tak se brání tak. Ne, se brání. Takže to je dán tedy tady. Trošku pojedeme sluníčko. Doufám, že přes ně bude moct zastřelit. Ale... Ne, tak to. Na smoke bomb bych použil. Tam nechce střílet to. On tam nedostřelí na ně. To je change fighting. Facing, jo, to je to. Že... Co to umí, jo? A force may change facing and end of a move or instead of a move. To je, že se nějak otočí nebo co? Jo, takhle, že on se otočí. Tak to ne, to nechci, aby se nějak otančil. Mám dán. Pojď, rozstříme tímhle. Jo, to musím dát enter. Takže na něj nějak nevyzbyli body, co? Tím se do sebe budu pouštět. Tak vypadá. Vážek, dobrý. Chcete tady vyřídit pěkně? Ale měl ani trochu šance. What quality makes a warcaster more effective than every other soldier on the battlefield? Warjacks, sir. The ability to mentally control and augment the power of warjacks. Well then, when did you decide you didn't want to be a warcaster anymore? It won't happen again, sir. Warjack. Ale Cignar Vince jsme hrál za Cignarsty, tak to je vynikající. A pokud vím, asi by to chtěl... Jasně, tady máme to pryč. To je poslední tady. Tak to dáme si ještě nějaký další. Not as majestic as Caspia, or as metropolitan as Cyril, but perhaps more admirable than either given the threats that surround her. From here, you'd never know Corvus had a care in the world. And yet, with the war so close, her people meet each day with fear and uncertainty. Why don't they leave? Why not flee to Caspia? Why don't you? I... chose to fight. Indeed. Signarans don't give up their homes without a fight. That is who we are. But to those people in that city, on their knees before Moro every night to pray for another sunrise, what you are is far more important. One in a million can do what you can do, can aspire to what you can become. Never forget what you are, Allison. When you tremble inside, when your training fails you, remember that you are above all other things a warcaster. Technically, my mentorship had come to an end. This was my first combat deployment as a journeyman warcaster, and I was eager to get into the fight.
But more than anything, I wanted to live up to Commander Sturgis' expectations. The Cadorans had captured Fisherbrook, a small river town with a logging railroad that ran between the Thornwood coal mines and the Dragon's Tongue. No výborně, příběh jsem tady krásně rozvinul, War Machine Tactics, bych řekl, že to není tedy absolutně vůbec špatná hra tedy. A já si udělám to, že natáčení na chvilku vypnu, si udělám pauzu na chvilku, pak se kam zase vrátím. The train was an essential part of the commander's plan. So the first order of business was to take back the town. Takže. Commander, we seem to have forgotten something. Plán připravený tedy zase na další pokračování, na další misi. Je to tedy poměrně zdolné natáčení, pro vás to bude jenom žik. Ale tedy udělat pouzu na počelci. Je. Takže, vážení diváci, jsem tady zpět. A jdu tady najít své jednotky, pak je máme destinace nepřátelé. Takže nejdřív tady přijáme nám trošku tomu Vargekovi, tak. Tu mají Vargeci trošku šanci, ale co tady? Takže přátelé, na mapě jsou tady, tak se k ním tady dostaneme, tak. Posuneme jednu minutku, teďkon tady, kde je teďkon na řadě, jasně. To už asi nebudu hrát, už bych ji přesunul. Tak je přesunu tady. Tak, doběhni tam, no. A Vargeka si k ním posuneme, to už asi budou vědět. Teď to dáme schovat, tedy aby se schoval. No a tedy, že to je hotový tah. Musím tedy říct, že jsem se vrátil po trošku další době. Stihl jsem toho opravdu hodně. Zašel jsem si pro cigarety a ten tun, takže už nemůžu za nikoho hrát, je tak dobře. Teď ten hraje sám nějak, jsem tak koukal. A vojáci, hele, se mi nevím objevil. Takže oni proti ní chtějí bojovat. To je nějaké tedy, že oni by move on to jde, no dobrý, tak tam mám dostat, jo, dobrý. Takže k komu přijáme? Měl bych bojovat spíš trošku s ní, takže aby byla v pohodě tedy. Když jsou ty barely, jestli to je barely. Nejdříve tady vystřelím a pak se budu starat o barely, takže jdu nejdříve pozabíjet. No, tak OK, rozstřílíme tady paní dváka, takže ten půjde k zemi. Trošku nabijeme, máme tam tedy obojek,
to pěkný zase. Kde to ještě? Já nějaká kouzla mohu používat. Energizer. Tak tu máme ty zenergizovanou postavu. To je dobře. A dále. Co může ještě dělat? No tak to už nechci s ní nic dělat tady. Takže tady použijeme Vardika a jdeme... Vardika. Ten nemůže nic dělat, a ten se nemůže nějak hýbat. Jakože ty body tady nějak nevycházejí. Tak tady posuň. A už nic, jo. A takže on mohl dělat... Podle toho fokusu tady je celkem málo věcí, takže ten fokus... Jako když má ten fokus, tak to se rozdělí mezi ty své jednotlivé jednotky, jasně. A teď jde o to, že tady je ta postava, ta hlavní, a má s sebou Vardika, dobrý. A pokud tím, tak mi tady už nevychází žádné body. Kolik má života? To má života ještě hodně, to tady toto hit point, těch má hodně. Nepřítel bude brzo zničen, tak tady už nechci nic dělat s ní, tak dáme jen turn. Tak, a ono zíkolem sejme, dobrý. Já tam to ještě vydrželo. No, budeš ho, ono znič, no, to jedno. Tak, se povedl tady ten Aira. Dobrý, jasně přátel, tady mi něco pokouší. Myslím, že jim to tady moc nejde. A někdo tam tady... Vardika si tedy přesunu. Takže Vardik. Jestli tady ho můžu dát. To doběhni. Krása. A co ty můžeš ještě dělat? Ne, počkej, tak asi by něco dělat. Tak ona má těch bodů. Že může něco dělat ještě tady celkem dost. A... Co tak udělám? Co se k ním dostat takhle o něco blíž? Dobře. Takže... schovám tady. Tak. A jde něco dělat? Ne, nic. A teď ten? Co ty? Jako nehodláš něco dělat, no. Ale můžu něco dělat, no, co tam bylo jak, jo jasně. Takže jdeme tedy bojovat, nepřátelé, nejsou to takový problém. A... Dej to včera na to. Jdeme to na půl a vyzkouším, jak to bude tedy vypadat. Ty budeš něco dělat? Ne, ty nic. No dobrý, ty nic nedělám. Takže to máme na půl, tak se na půl, že on potřebuje nějak víc těch bodů, jo, na to, aby to zabíjel, tak se přesuneme, tak. A... Co ty? Energizer jde použít? Ani to jde použít, jak to použít, ne, asi. Tak ještě si jde Energizer, jasně. Tak. Přesunuji sem, ať to střelují a tady ten to sundá, tady toho dobrý. Takže, co bychom tady měli? No, takže... Enturn. A jestli to ani nemusel být, tam jak komu nebo třeba tady ty. A pěkná pecka. Jsem měl úplně brutálně. No. Takže... To tak používá, tak bych to chtěl... Ej, jak to tady to ale. Jak to, že k němu nemůžu přidávat? Tam to se nějak nevysvětlovalo, proč ho nemůžu používat. Ne, střílet nechci teďko. Nechci střílet. Chtěl by to... Jasně, on je u ní, takže ne, to nechtěl. Ten change facing,
tady nějak nerozumím, takže jdeme bojovat, je to rozčej. Tak, hezky. A jdu mu dát ještě, už mu nemůže dát, jo. Přesuneme postavičku na pomoc tady. Takže dělám tady, jdám sem. Tak. Dobrý, takhle jsme dělali. A pokud jen tak se už nedá nic dělat. Takže to je v pohodě. Máme ještě jeden turn. Tak nemám být. Seknu za sebe, dobrý. Musím dávat. Tak vyřešen. Dobrý. Teď tady nehezky zasáhl. Už se mi začneme pouštět tady pěkně do boje. Že... Že takový... Použijí tady, aby porádně rozsvíkal ty nepřátelé. A... Takže jdeme na to. Hand cannon. To máš. Tak rozstřílíme. Tak nějaké kouzlo. Třeba sidekick použít proti němu. Takže ono ho kouzla tedy toho svého magika, tak to je samozřejmě dobře. Jdeme si kontrolovat ještě něco, že by to energizer tedy. Tak, zergizujeme, co ty? Tak tedy, jsem tomu tady nastavil. Nevím, co to bylo přesně. Jo, jasně, že ona teďkon používá tady to varžika. Tak, sundaný, dobrý. Spadl na zem, doufám, že ještě žije. Ale se nás vrhne nepřátelé. Takže musíme to prorazit. Pokud vím, tak... To bych chtěl ho healnout, nějak. Jsou nějaké energizery. Když on je to... Počkat. To nastavím, aby... To bylo tady něco... Vítanější sidekick. A jdeme zachraňovat. Miss. Tak to někdy 4 má, tak se netrefí, to je tady fakt super. Dobrý, tak co ty? Zaražu. Nic moc. Co ty? Teď tohle scéna by... Vyšlo s ním něco udělat? Nemají co dělat tady, tak... Jsem začne chránit svého pána, jeho Jack, ten je Varjack, tak OK, to je dobré. Tak je na tom tady ten životem, co je není nikdy napsané. To je náš spolubojovník, ovládaný počítačem. Já si pustil do Varjacka, červený panáku, dobrý. Pohodně, chápu, jdeme trošku bojovat. Nastavím výkon Vardrika. Takže ten to vyřeší velice snadno, by řekl. Tak trošku pojdem. Ono by někdo mělo jít... Ej, jak to si nejde používat ani to. To mělo jít, že bude používat i zbraně, takže vrátím na zpátek. Bylo to, jak na něj útočit, tady otočím. Takže... Je to zaútoč. Zaseklo brutálně. Takže vážení diváci, musím tady říct, že to je celkem škoda, že se to tak nepovedlo. Ono to se mi stala nějaká chyba počítače, tak to mě tady popravdě řečeno celkem mrzí, takže tady udělám to, že to dám znova. A teď se podíváme, kdy to tady skončilo. To nějak vypadlo. To je
fakt špatné tedy. Tak ty má přelbu to jednoho z těch ulomených. Takže... Tady přeskočím škeci. Tak on se vrneme do hry. Doufám, že mi to po druhé už nevypadne. A jestli jo, tak už to nechám, ale to byla fakt chyba divná. To byla fakt divná chyba. On přeskáču, protože nepotřebuji štíkat citánka do mernou bojovat. Takže toho challengera ty nastavili, šel porádně proti ním. Tak a boj teďko půjde, nebudu ukrývat, jdeme sem, tak. Šel přesun. A jinak budeš přesunout, ale muf, tak dobrý, muf funguje. Hej, to si neměla jít, ale tady. A doběhni. Odemrnu do nich, protože to bylo tady pěkně nepříjemné zdržení. To můžeš zaposnout ještě? Ne? Dobrý, jak na turn. Ale už jdou bojovat, no. A už tady ten už tady funguje, tady. Mandarin Stunning. Vidíte, že to zase přeskáču. No, nějaké barely, jasně. Tak spolně. Takže tady... Bylo vám za tohle teďko, no, za Varžika, rozstřelit tady toho schovaného. Takže dáme si ten kanon, trošku to nabijem a stát poranou pecku. Ani nepomohlo to, jak tam byl schovaný. Tak, ten řízen. Jinak... Ty půjdeš schovat hezky, nebo by mohla jít sem, ne? Tam nedoběhne tady, tak pojďte se schovat. Run. A hezky na doběhni. Dobře, to bychom měli na místě a pokud vím, tak tam tedy dám už. Vlastně mi už nejde nic dělat sám. Jo, no, jo. No, už jsem jeli nic dělat, tak. A pokud takto... Bojete, jo, to je dobře. Jsme rozstřený. Odlézli tady pěkně daleko. Oni nějak nic nedělají, jak jsou schovaní. Takže se jako ty kombojovat, takže Varžika si dáme do akce. To bude zase odstřelovat na náku, ale já tam... Spíš bych to viděl, že... A tady přesunu opět. Tady půjde, ale tam ráno je to doběhne, tak doběhni. A tady už nic tady, takže to nám, že je hotový a jinak tady nějaké to ničení nepřátel. A taky pošlu tady, to doběhne. Přeskočila, ani neobcházela. To je jedno. Takže taky hotovo, dáme turn. Ale se o nich pouští. Tak. A ještě střílí po hrdince. A tak ona má dost života, tak to v pohodě. Ty přátelé, to jsou také celkem dobře. Jenomže... Můžu to vyřešit. Můžeš střílet na ně. To bylo to přepínání nepřátelé tedy mezerníkem, že tím si přepínám ty nepřátelé. Dáme pořádná lož magickou, tak je pojem. A tady má kouzlo heal self, takže ona se může healnout sama, dobrý, takže to tam dám tedy ať se healne. A toho života je potřeba tedy jako fakt dost, ale... A já tě v porádku. Ještě heal self, tam tady znova. Tak už jí čvereček zase naběhl. Jinak... Co s tímhle? Tak mův ne. Bych chtěl spíš něco trošku jiného, a tak on nemůže nic jiného dělat, než se pohybovat, takže... Takže ho přesunu, ale... Počkej, oni se tam tedy...
zaměření tedy pěkně nepříjemně, že se proti němu tři. Tady je jeden, tak to by mohlo být v pohodě. A když je tady, tak je to nejlepší, jasně. Ono to ukazuje tedy i, jak je ohrožený, to se mi líbí. Tak, ano, mentor. Tak, si přivejte. Takže ho nevylákal, nevynikající. Jsem pokouším, co dělám. Zabývají zase na hrdinku, a teď nějak nic nedělají. Dobrý, když teď je na tvořím prostranství, tak... Máme tedy do Vardžeka. Tak málo už stane tedy. A jdeme na to. Takže dostal tedy pěkně. A teď ho už jen dorazím. Tak je vyřešen. No. A co ty tady, hrdinko? Jdeme na to s hrdinkou. Trošku posílíme. A dáme mu pecku. On to moc neubral, no. Ještě něco, ještě jeden útok. Ještě. On to bere pěkně ty čverečky. Co je to? Takže jeden turn. To nejde. Kritiko. Tam tady Vardžeka u mě. No, co ani netrefil. Ten je přátel, trávní ten. Vždy bude pokoj. Tak, takhle to tak používám. Tak to tam napůl, protože mám bude mít tady lepší šanci v tom, že... Tak tohle dáme a jdem bojovat. Kdybych ji pomohl celit, no to bych mohl tady, tak jo, tak přej. Dobrý, a ještě naložíme, dobrá nějak, už je pojem. To tam nejde dát, a přestřelený názdar, vyřešení, no skoro. Máme to sundanou. A jak se hrdinka. Takže na blízko. To si přepneme tady. Dáme si zasah mečem, tak a je to nejlepší. Tak je hotov. Je to. Tady vidíte sami, že díkom se to celkem za to už se daří. Ostatně nejdůležitější bez tak bylo, aby se to nějak nerozsekalo zase, aby se to nezašlo sekat a nezaseklo se to. No ta hra měla být v pohodě. On tady je pěkně ohrožený tedy, takže mu tam tady pošlu. Jakoby jsem tak poslal, tam pošlu hrdinku tedy. Takže hrdinku na pomoc a jdeme do nich. No, ona ani může zautočit, to bylo právě tak to předtím seklo, že jsem to u mě nějak rozsvítil a ta hra se z toho rozsekala. Jak to, že se mi tam předtím nějak zobrazovala? Nebudu střet na dálku. Trošku to otočím, tak. O, já tady. A, takže má tady střed, dobrý. Tak to znamená, že ono je tady jako, že tě má dosah na dva, jasně. Tak fajn, že tam doběhne. No dobrý, já se komu tak nějak řešit. Nic, jo. Jsou ty, dualka dáme, že to rozstřím. Nebo přesunu, jako přesunu tady. Dáme přesun. Tam bude ty pěkně ráně. On tam potřebuje dostat, ale oni po něm stejně možná nebudou střílet. Tak, střílíme je. Tak nepoužívá. Netrefil, dobrý. Netrefil. Zajímá, jak tady vlé ten vítr dělá tu bajku. No, ten turna, jdeme se na to. Tak.
hrdina se brání, tak mu trochu pomůžeme hrdinko, jsme tady v tom roji. Posun dál. Pěkně ho rozseká, pěkně ho zničí. Tak, že se mi pustím hrdinkou, aby byl od nich už pokoj, že jdeme rozsekat. Tak, takhle hezky nějaké čtyři damáž, tady ta postava tady není zrovna nějak nablízko, takže dobře, že bych přesunul, a to jako nejde už. To bych šel zapnout ještě. Jedno damage, tak to bylo tady nějaké slabé. Tak, už je skoro mrtvý. Takovým Warframem bych ho dostřelil, co? Který je můj, je tady ten. Takže ten dualkanon, teď toho dostřelím. Dobrý. Tak v pohodě. Co ty tady ještě? Nějak... Tady dáme zase pokračování, tak. Teď si kamenu zase docela dobře daří. Takže ok, to je super. No. Nějaký nepřítel. Jak tady vypadá? Teď máme tady nějaké... To, ten fokus ten není ani tak na body, jaké budou mít ty postavy, ale právě na ty schopnosti, ale jestli to na schopnosti, no tak prostě uvidíte, že dám tedy hrdinku, musím to chtěl dát, mám dvouka nemostřelová, za to lepší tedy to ostřelání. No, tak prostě jeho, jasně. A... A hrdinka jako nic, jo. Dívám, jo, tady. Tak stand up, hezky vstál. Kolik mají života, ne, na to nějak špatně. Takže jdeme healnout. Hezky healnem, ještě healnem. A pořádně healnu. Ještě konec na tu šprátku. A co je tady to? Mechanical Blade nebo Paring Ranger, tak jedna Mechanical Blade teď použije proti ním, no. Tak a ještě něco použít, tak ještě tu druhou schopnost, nádhera. Takže body by se měly snad vyčerpané. No, dáme tady další tak, jo. Tak, ničení nepřátel, je prostě vynikající. A jestli nepřátel proberou, bych tady zatím nějak docela dost tady. Když oni tady ty vážici, tady vydrží hodně, počkejte, to je nějaký, to je nepřítel, ne, to je to můj, ne? Dobrý. Jak to takhle taky nestoval, počkejte, tady je... No dobrý, tak se mě postará, to nevím, takže tady zase dobře, to varžeka. Snad to jo, tady to máme, jo, takže jdeme střílet, trošku rozstříme nepřítele. Tak, ještě jednou. Tak, rozstřílen, hodně pokoj. A hrdinka nám teď pomůže, kde pak ji máme. Takže jdeme na to nablízko, na tohle. Už musím dělat poslední život. Zvolen trefa. Tak máme turn přece. To jsme měli.
No. No, ničí tady, dají si ani nárok. Tak to ne. Jdeme s tím, co udělat, to je, takže... Teď jenom trošku pohýlujeme zase. Takže heal. Tak, hledně se hezky, tak ještě. On se může healovat celkem docela dost, no, takže teď ten život doplním, bych řekl, celkem bez problémů. A teďkom se tady pobojujeme proti nepřátelům. To bylo tady pěkně. Ještě zničíme. A beru mu nějak málo, když to poráně střílet, protože on jak střílí, tak to nemá chybu. Takže který je tady? Tak šikovný. Takže to zase výborně. Agentovno zase, a jdeme, dáme. Točí hezky na postavy, teď toho tady už jdu dát k ním blíž, to by bylo možná lepší. Takže se k ním dostat přeci. Teď od nich pokoj. To doběhne. A co to bylo jako, on spadnul. No tak to tady položil, dobrý. Potřebuji jít tedy od nich nějak dál. Takže tady pojď, tady jdeme ostřelovat. Poprosíme. Tak. Jako nic, jo, já. To má ještě hodně života, takže si budu starat o něj, tak říkám za to, že mi tady ten od nich pokoj. To by potřeboval nějak opravit. Kdyby to tak nějak šlo. Takže to nemusím být špatné, když se opravoval, ale je to zvláštní stroj. Nepřátelé stojí zase další. Proti řečeno už mi to začíná tady docela štvát. A defeat. Kador wins, no dobrý. Takže je tady. To je jak prohrál. Taktika. Dobrý, vážní diváci. Takže tady. To prohrání, to mi teď celkem mrzí. Kouknu tady na skrmiš, co to tady umí. Že... Tady nějaká mapa tady vybrat. Že chci hrát třeba za Krixe. A to je tady to, co jsem si nastavoval. Takže to dám tady play, podíváme se na tu mapu aspoň. Jak to bude tady vypadat, ty nepřátelé tam přicházejí tady nějak neustále. Prostě nešlo vůbec ukončit. Šel jeden za druhým. Dobrý, takže to je ta mapa. Takže krik. Ty se mi tady líbí opravdu hrozně moc, jak jsou tak krásně mimozemiští. Tak se na ně podíváme. Tady mám ty jednotky. Takže to je tady ten krik. Ostatně, jak se dá tady... Tady to každá jednotka používat nádherně, ale jak to tedy funguje, tady dá dán třeba, hele, tady si můžu ty jednotky ještě rozestavit, takže to dám tady, tak a teďka můžu dát dán, že už tohoto je, jestli. Takže tedy, co týče tady to taktizování tedy, jako tak, tady zjistil, že jsem tak nějak trošku pokulhal, že můžu rozdělit, tedy jak s nimi chci zacházet, tedy, jo, to je super. A tady to mám třeba minus, teď tam tady, aby to šlo dále. A pokud jen, tak jdeme na to, jdeme se vyzkoušet tedy bojování. Protože tady nemůžeš jít, jsem chtěl mouvnout, tak aby šel tady, ne, přece. Dál nejde, a tady už nedosáhne. Tak jinak, tedy, ještě, já se koukám, můžu pojívat tady nějakými jinými,
Takže tedy Krik zde do akce. To je fakt nádhera. Ve mně... Že se mi ta hra líbí tady. Jinak tady to je demo. Tak jsem ho rád vyzkoušel. Ač tedy... Poněkud neúspěšně. Takže... Jestli jsem tam nějak špatně četli úkoly, tak to tady bohužel. Ty Krixové krásné mechanizování, naprosto úžasný. Jdeme tedy na zase nějakou jinou postavu. Takže tady si chápete, že ty boje mohou být tedy naprosto dechberoucí tedy. Tak posuň se tady. No. Tak rán tam. A proti komu se tady boje? No, oni jsou tady rozestavení, že tady nějak nic nedělají. No počkej, on je to ještě ten můj tah. Dobrý, že to ještě můj tah. A... Tady, že to bude na dálku. Já tam mám, že jsou nějací na dálku. Jsou nějací na dálku tady. A... Máme na tank. Třeba tohle, to použij, no, pojď se jeme. Znovu něčím o kouzda. No. Tady se může ještě hýbat. Dáme si tady. To bych ho tak schoval tady k němu, no. Tam tam doběhni, no. On nějak proplížil trošku. Tak, ty, kam s tebou? Nemám, myslím, přiřazených moc bodů. Takže bych nikdo... Ej, tam ne, tam ne, ne, tam nepůjdeš, tady to chci používat, je to panáka, no. Tak spojeme se nějaké... Ghostwalk. Co je Ghostwalk? To líbí Ghostwalk. A execute tady... Že bude tyko nějaký ghosty, že to používá, že jsem mohl... Bych mohl příště nějak popřiřazovat, co to tady použije. Mě strašně líbí ta postava, když jsem to taky stikej zinkal, tak to super, dobrý, co? Posunem, tady. Dobrý. Takže vážení diváci, já rozdíl s vámi tady loučím. Ono jde o to, že jsem tady rozehrál nějaký skirmish, to jsem jenom chtěl ukázat ještě ty jednotky, jak to vypadá tedy, bych řekl, za jiných podmínek trošku, když to tady není kampaň. Která se týká nadema, ale tady to je vysomě skirmish, tedy náhoda mapa a skirmish znamená šarvátka. Takže to pokud tady tu hry tady tu možnost mají, tak jde o to, že si najdete mapu, určitě si nepřítele, za kou chcete hrát a nějaké další věci. A potom se vrhnete do boje a jde o to tedy vyhrát samozřejmě jako vždycky. Takže já tady u toho už nebudu nějak dále dělat nějaké vítězství nebo prohry, prostě už to ukončím, protože si myslím, že jsem nahrával docela dost dlouho. Takže se s vámi tedy já režim loučím. Toto bylo video na hru War Machine Tactics. Jestli se vám toto video líbilo, tak tedy doufám, že jo, jsem chtěl ukázat tu hru, ani ne tak vyhrát, ale prostě se zúčastnit. Takže jestli se vám toto video tedy líbilo, tak mě ohodnuťte, dejte mi komentář, like nebo odběr. Takže Ražen se s vámi tedy loučím, tak se tedy mějte se, ahoj. Kde meroní, kde meroní, kde meroní. Chci používat nějaké kouzlo proti... Co se nejde tak něco zakouzlit. Zakouzlíme něco proti nepřátelům. Hele, parazita na ně můžu zakouzlit. A to zakouzlím na kterého? To je nějak přehazovat. Mám tady, to je zakouzlím. Mám to jsou parazitování, nejme parazity. Tak jo, vážení diváci, já se s vámi ty loučím, jak se mějte, ahoj.